Dobrý deň, dnes by som vám rád predstavil ďalšieho z pomocníkov pre vašu záhradu. Starostlivosť o trávnik je podľa mňa, možno aj podľa bežných ľudí, úplne jednoduchá. Je tomu naozaj tak, Honza? Bohužel to tak není. Kdyby to tak bylo, bylo by to moc jednoduché. Ale pokud chceme mít krásný výstavní trávník, tak se mu musíme věnovat, a to po celý rok. Honzo, prosím ťa, existuje nejaký jednoduchý spôsob, ako si túto starostlivosť o trávnik zjednodušiť? Ano, existuje a o tom si tady budeme dnes povídat. Využijeme, představíme si tady speciální inteligentní trávníkové hnojivo Floria Travin 3 v 1. Vieš mi prosím ťa vysvetliť, v čom je to hnojivo také inteligentné? Většina hnojiv, když je aplikujeme, tak dodá živiny jak kulturní rostlině, tak bohužel i burinám. Takže vlastně aplikací běžných hnojiv podpoříme růst obou, jak burin, tak kulturních rostlin. Travin 3 v 1 je inteligentní tím, že umí rozlišovat mezi pěstovanou rostlinou, tedy trávou, a burinami. Obsahuje totiž 2 selektivní herbicidy, které nám po aplikaci likvidují drobné vzcházející plevele, takže zatímco tráva utěšeně roste a prospívá, tak plevele jsou likvidovány. Spomínal si v názve Travin 3 v 1. Čo vlastne to 3 v 1 znamená? Znamená to 3 benefity, které nám Travin přináší. Tím prvním je, to už jsem zmiňoval, účinek proti scházejícím a drobným širokoklíčkovým burinám. To je ten herbicidní efekt. Travin samozřejmě také funguje jako hnojivo. Obsahuje v sobě všechny základní i vedlejší živiny, a to v optimálním poměru a dobře přístupné formě pro rostliny. A poslední funkcí je funkce prevence proti mochu. Travin obsahuje zeolit, to je přírodní minerál, který má schopnost pojímat do sebe různé látky. V našem případě je to voda, živiny a herbicidy, které pak pozvolna delší dobu uvolňuje. Trávník pak lépe hospodaří s vodou, s živinami, je odolnější, ale zeolit také umí neutralizovat kyselé půdy. A v takovém trávníku tam už se ani těm mochům nelíbí. Prosím ťa, ako dlho po aplikácii vlastne Travin účinkuje? Díky tomu, že se herbicidní látky uvolňují pomalu, pozvolna, rovnoměrně, tak nám likvidují scházející plevele po dobu 2 měsíců. Ako je vhodné Travin aplikovať? Travin aplikujeme od 4. měsíce po měsíc 9. Na menších plochách tam využijeme ruční rozhoz a na plochách větší tam zase doporučuji využít posypový vozík. Ta aplikace je potom rovnoměrnější a pohodlnější. Dáme se do toho. Poďme na to. Jeden Travin máme pripravený. Otevřeme tady to 4kilové balení, nám vystačí na 133 metrů čtverečních. Použijeme ochranné rukavice. Je dobré před aplikací, aby byl Travin homogenní, ta směs granulí, tak ho trošku promíchat. A tady můžeme začít s klasickým ručním rozhozem. A musím říct, že už mám trošku i to dávkování v ruce, takže když se podívám, vidím, že tady tahle plocha může mít nějakých 50 metrů čtverečních, takže zde padne zhruba 1/3 kyblíku. Vyzerá to úplne jednoducho. Máme takto po aplikácii vlastne hotovo? Aby se nám nastartovalo uvolňování herbicidních látek ze zeolitu a uvolňování živin, tak je potřeba po té aplikaci trávník zalít a nebo načasovat aplikaci tak, aby nám po rozhození hnojiva, aby nám zapršelo. Ako napríklad teraz. Ano. Máš pre mňa, prosím ťa, ešte nejaké špeciálne tipy, čo by si k tomuto trávinu vedel vypichnúť? Určitě. Díky tomu, že se všechny látky, ať už jsou to herbicidní látky nebo živiny, uvolňují pomalu, pozvolna, dlouhou dobu, tak je Travin velmi šetrný pro naše domácí mazlíčky, životní prostředí, ale i pro vlastní trávník. Takže hned po aplikaci následující den můžeme bez problémů mačky, psy klidně na trávník pustit. Pokud nově zakládáme trávník, tak Travin aplikujeme až 6 týdnů od výsevu, a jestliže máme trávník kobercový, pokládaný, tak můžeme aplikovat okamžitě po položení. Toto je dobrá rada.
Chcem vám popriať veľa záhradkárskych úspechov pri pestovaní okrasných trávnikov. Viac informácií nájdete na našej internetovej stránke alebo na Facebooku.